Kořeny aikido sahají až do 9. století, kdy se na japonském císařském dvoře zrodily základy bojového umění, využívající údery a tlaky na nervová centra ve spojení s páčením kloubů. Konečnou podobu dal tomuto umění roku 1925 učitel bojových umění a filozof Morihei Ueshiba, díky kterému aikido zaujímá mezi ostatními bojovými uměními zvláštní místo pro svoji důsledně prosazovanou neútočnost a soustavnou snahu o harmonii lidského jednání s okolím. Dokonce zdůrazňuje fyzickou i duševní harmonii s protivníkem. Ueshiba si v zájmu zachování tradice nepřál degradaci aikido na sport pořádáním zápasů a soutěží. Základní myšlenkou je hledání harmonie, ve které rivalita a soutěživost, nezbytné součásti sportovních klání, nemají místo. Cvičení aikido je zaměřeno především na dokonalou techniku vychýlení a kontrolu partnerova pohybu s využitím technik páčení a hodů. Útočníkovi se neklade odpor, ale naopak uplatněním úhybných manévrů se využívá jeho síla vložená do útoku. Samotné údery se v aikido používají pouze za účelem odvrácení pozornosti útočníka. Aikido se cvičí v tradičním japonském úboru, kterému se říká hakama. Tori, neboli obránce, přijímá útok a vrací technikou obrany. Uke, neboli útočník, odevzdává útok a následně přijímá obranou techniku. Trénink aikido se týká základních pohybů, které vycházejí ze vstupů do soupeře a rotačních pohybů kolem vlastní osy s využitím energie protivníka. Kromě technik v postoji se v aikido učí boj v kleče a práce s tradičními japonskými zbraněmi, jako je například jō. Pro začínající cvičence aikido je důležitá pádová průprava, protože často technika končí hodem soupeře. Jelikož při cvičení aikido dochází k páčení kloubů, klade se velký důraz na citlivé zacházení s partnerem, který dává své zdraví do rukou spolucvičence, aby si oba osvojili jednotlivé techniky. Po smrti zakladatele převzal rodinnou tradici jeho syn a v současné době je pokračovatelem stylu jeho vnuk. Linie či styl, reprezentovaný rodinou Ueshiba, je označován jako Aikikai. Na filmovém plátně aikido proslavil americký herec Steven Seagal. V Japonsku žil několik let a je nositelem 7. danu v tomto bojovém umění. Cvičení aikido je výborným prostředkem rozvoje koordinačních schopností. Významným přínosem aikido pro sociální vývoj žáků je jeho výhradně defenzivní filozofie, která nabízí neagresivní pohled na řešení konfliktních situací.